Jak vrátit to prvotní kouzlo do našich vztahů, tu zamilovanost? Možná se vám stalo, že jste se do někoho zbláznili, zakoukali, najednou měli nový dům, dům plný dětí a z ničeho nic jste si začali pokládat otázku, jestli jste šťastní a jestli nehledat někde nebo poohlídnout se po někom jiným. Řeknu vám, co třeba funguje mně osobně, co inspirovalo mě, jak to kouzlo té zamilovanosti si uchovat. Já hluboce cítím to, co zmiňuje Tereska Kramerová na svých webech, a to je úcta. Aspoň to semínko, to zasetí toho semínka té úcty v tom vztahu. Pokud ten vztah by byl stavěný na tom, že se potkají dva lidi, kteří jsou hotoví a celiství, tak je to hrozně fajn. Ale pokud je tam postoj ve stylu mě chybí noha a ty tu nohu máš, tak já se té nohy chytnu, aby jsme mohli společně skákat, tak si osobně myslím, že tento vztah moc dlouho nebude až tak moc na čem stavět. A co pomáhá mně, a je to krásná představa inspirovaná Tereskou, je to, že si představím toho partnera, alespoň v té představě. Představím si ho, že stojí přede mnou a že se mu pokloním. Hluboce pokloním. Až na zem, čelo na zem, jak je ta buddhistická poklona. A pokud já toto dokážu poklonit se svému partnerovi až na zem, alespoň v té představě, tak si myslím, že to je základ toho semínka, té úcty, která tam je a která se pak dál dá budovat a může z toho být nádherný soužití. Tolik za mě. Díky.